při představení Můj bratr Mesiáš je mou rolí být osvětlovač. Hýbu různými čudlíky a snažím se jemně doladit atmosféru různou kombinací různých světel. O tom se nedá moc povídat. Tak řeknu něco o tom, jaká je moje role během zkoušení a přípravy hry. Jsem režisér. A úkolem režiséra je vytvořit hercům určitý rámec. Je to vlastně taková jako servisní funkce, něco jako instalatér, stavebník. Vytvořit jim určitý rámec a určité dobré podmínky pro to, aby se mohli otevřít, aby mohli navázat intenzivní vztahy, aby mohli hledat v těch vztazích něco hlubšího, aby prožívali, aby mohli prožívat nějaké estetické struktury, které si v té hře nachází, ale které tam už jsou od toho režiséra nadizajnované. Tak je vždycky otázka, jak se tohle podaří, jak se to podaří vytvořit ten rámec a jak to herci dokáží naplnit. V představeních divadla Kámen se zásadně snažíme nefixovat nějak to naplnění a ty významy a obsahy, které z toho vznikají, snažíme se po každé prožívat nově. No a já se na to takhle dívám, takhle štěrbinou pro toho osvětlovače, no a nasávám poznatky, které potom zase hercům řeknu před dalším představením.